Bory, co se děje? Naxi, jdeme na procházku? Tak jdeme tady na procházku, cože? Ty vole, co to tady je? Ale bacha, ať nás nenapadnou. To si děláš prdel. Ty vole, ať je sem. Bory, to je bachyně, viď? S malejma. Tak to jsem ještě nezažil, ty vole. A oni jsou úplně v pohodě, ale. Bory, kde jsi? Přísahej. Cože? Bory, to si děláš prdel. Borku, počkej. Ty píčo, no mám mráz po zádech, ty vole. Oni jdou k nám normálně do baráku. Ty píčo. A co Nax dělá, Bory? Tak to jsem v životě neviděl. Má malý tamhle. Tak to je síla. A oni jsou úplně v pohodě. Ty vole, oni mi, Bory, berou mi ten koš, ty vole. Takže já jsem tam nechal. To si děláš prdel. Takže. Mazej. Mazej, ty svině. Bory, otevři dveře, dělej. Dělej, otevři dveře. Už mě vzali pytel. Ty píčo. Bory. Tak tohle. Kde, můžeš mi říct, kde jsi našel? Vole, těžší je, ale... Ty vole, mamča mi tam něco... Ty máš klíče? Borku, nemám. Nemám. Nemám, jsme v prdeli. Pojď. Tak otevři dveře, ty vole. Ty vole, Boro. Chápeš to? A co dělá Naxí, Bory? Takže ten pytel jsem chtěl vyhodit. Tak, a už pokračuju dál. Ty vole, Borku, chápeš to? Zavři to a ještě otevři. Ty vole, to je rodina, to není možný. Tyhle, takhle blízko jsme ještě neměli. Já to vím, hele, tady ten dek, bacha, Boro. Jde sem. Já to vidím, Boro. A pokračuju dál. Naxi, ty vole. Co to je? Naxi, jsou to prasátka. Ještě jsi to nepustil, Bory, viď? No, to jo, ne, jsem chtěl pustit tam, to by bylo. Ty vole. Vyšli. Tak. Tam žerou zahrádku. Boro, kolik jich je? Takže takhle to vypadá u nás, no. Když se jdeme projít večer. Ty vole. Takže taková normální večerní procházka tady. Není možný tady to. Doufám, že mi nějaký napadne ze zádu. Hej, bacha! Tak pojď. Jdeme. Honem. Ty kráso.
Ty vole, těch tady je co? To není možný. Tady každý fotí ty vole, protože nechápou. A už jdou přes silnici. A ta bachyně je dobrá, ale. Ty kráso. Vůbec. Hele, hele. Normálně už jsou tady. Bacha, hlídej psa. Ty vole. Tak to je bomba tohle.